Sociální demokracie ve vládě s ANO už druhé volební období. Zákon o dostupném bydlení nebyl předložen v minulé vládě. Paní ministryně Dostálová na něj rezignovala. Místo představila program. Olga Richterová ho má vyjednaný. Máme připravený ten zákon. Řekněte, bude to nám, priorita. Jaký je spíš. Ale já chci jenom zareagovat. Takže tenhle zákon se neschválil. Paní ministryně uvolnila peníze pro výstavbu, kde se nestavila. Jaký je váš recept? Jak tedy chcete získat levnější bydlení pro lidi? Obce staví, ne stát. Těm musíme dát peníze a podmínky nastavení a ten stavební zákon zastavit, protože ta centralizace to jenom prodraží. Ostatně analýza ministerstva vnitra hovoří o vyhození 20 miliardách z okna. Nový stavební zákon o dostupném bydlení a větší pravomoce obcím. To je ten lék.